Máme reklesu na botu, já jsem support. OK. OK. Nezaboroval nic. Fake. Kurák rekles, ale čuká má se nejlepší support. Já taky nezaboruju nic, kámo. Abych ukázal svoji dominanci. Jakože profíci. Profíci skurvený. To testuje limity, když jsi se zaboroval, no, jakoby spíš, chápeš, no, testuje limity, jsem jako já, víš co, já taky kámo, pohoda, prostě jaký solky. Rekles, no, klasika, to mám každý den, kámo, na botu. Děláš machra. Si půjdu karmu, kámo. Blice kanga, actually půjdu. Ne, půjdu karmu. Pí, kámo, často to blice, myslím si to blice. Takhle. Okej. Let's go. Okej, challenge, chlapci. Co to je za hru do p***le? Kážeš, že máme v týmu Reklese, Odyssey a proti nám je Bruno a Robertos. Robertos. Okej, okay, Rekles, kamo? Taky play? Má se potím jak svině. Mám takový stres, pane bože, Rekles, ne! Mám ho, ignite, snad. Ne. A to tankuju. Dobrý, já budu mít execute. Vrf, vrf, kamo, execute, chápeš? Takový jsem hráč. Jakoby zahrál jsem to pro něj, víš co, nemůže si kámo nic. Pojď. Nice, dobrý. Ok, kometa kámo chytla oba, pozor. Kámo, ale jaký pouk dostává, kamarádičku. Hraj, jo, tady tahám, kámo, nuba. Co je takhle, jak zvoním? To je support, k***a. Whoops. To je mrf. Ok, nice. Oh, unlucky. Oh no. Ne, já jsem kamarád, musím toho. Moc stresu, chat. Sorry, bro. Vyflame ho, nebudu flamit, řekl se, chat. Tak. Stav kolečko do držky. Wow, wow, wow. Víde, kotě. Wow, wow, wow. Nice. P***o, máš se to nejentoval. Nice try, bro. Nice try, bro. Co tady zkouší, kam? Já jsem nejlepší support na EU. Mohu to? Aha. Máš, to se to zjít za něj. Já mu stunu, utíkej! Nice! Okej! Okay. Nice! Já nic kámo nemyslím, že jsem tak dobrý, ale bohužel mě neznají kámo. Rank 1 auto full support, no kapa. Jsem tady. Okej! Okay. Už dáš pouk, to je všechno. Ono se chat, že intim. Chcem se na to ten to deck a mám v Reklese v týmu, musím se ukázat, že jsem dobrý, ale to nejde prostě. Jsem nul. Okej. Okay. Pojď, pojď, kill, kill, kill. Okej, okay, okej, okay, okej, okay. Tam mám mastur. Pojďte, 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 Lisa, Lisa. Uaj, uaj, uaj. Pojďte. Mastur, mastur. Okej, okay, no flash, no flash. Já dám shields pro všechny. Zavěděl to, já doufám, že to se... Nemůžete něco udělat sami, kámo. Okej, okay, Rekles, crazy. P***y. Rekles turbo crazy. Oje, boje. Rekles crazy, Rekles crazy. Pozor, ty vole. Nice. Dobrý. Jupi. Ticho, ideš do p***e. Je nějaký zle. Jíš nějaké sladké klině formou ovoce? Jako jsem mu Instagram opatý zlet. Ten dávám většinou, co jim. Dneska jsem měl asi půl kila ovoce na posazení. Mango, jablíčka. Pak jsem se dával ještě meruňky, ale to jsem nenatočil. Bum. Ty p***o. Aha! Kámo, rozumím, chtěj. Kámo, já reálně dostanu jeden pouk, asi jenom má 0 HP.
Je to normální? Rekles kámo, kde si 11 farmy, Parádička. O, škoda kámo. Kdo to trefil, jak to kill a baron. Hele, actually? Hodil jsem mi knihy, co jsem dělal. Jako to nebyla moje chyba, reálně, aby třeba taky tak. Kamo, já nevím, kde je náš tým, reálně, proč prostě nekečneme kámu Nuna a nejedneme to, teda Baron. Kýrný si nos? To by není. Kamo, to kolik se hnilo, viděli jste to? Kámo, já taky, no, GG asi. Snažili jsme se. Rekord. Teda Jace dává prostě na V9, no. Nebudu flamit. Já neflamit, já nikdy ráně. Má stun, kámo. Kámo, kdyby mi někdo pomohl. Jako kámo, to je jenom má team dev. Možná vintrigi náš Lee Sin, kámo. Polák. Kámo, to je vedro. To je vedro, já to normálně nezvládám, kámo. Kdo jsem skoro stejný damage jak Reckless, kámo. Jak všichni, kámo, what the fuck? To kde žiješ, to nejenom čest, že žiju, ale jakmile máte odlučený studio a izolace zvuku, tak je izolace vzduchu, to znamená, že tady se teplo drží jak s***je. Já mám otevřený okno do kořán jinak. Jaj, dvě hry, já jsem plus jedno LP. Tako lepší, že by byl minusu. Jak dopadla hra s Reckessem, bohužel jsme prohráli. Jestli teďka prohráli, tak jsem tropil do masteru, GG. To mám skin na každého čempa. Napište na svýho maina, já se kudy, jestli na nějakém skin. Poppy, mám. Karma, mám. Jin, nemám. Vladimír, mám. Ramus, mám. Vejna, mám. Twitch, mám. Zed, mám. Shivana, na to ani mám už tak ani koupenou. Lux, jo. Jax, jo. Singer, ne. Kazix, jo. Gwen, ne. Rambo, to nemám ani koupen, jo. Alistar, jo, ne, nemám. Taky nemám. Jaragas, jasný.